Pro účely laboratoře mikrokalorimetrie a elektrochemie se nám prostřednictvím Institutu čistých technologií podařilo získat 3 samostatné přístroje. První přístroj je TAM-3 americké firmy Ta Instruments. Jedná se o adiabatický mikrokalorimetr, který je doplněn o modul Solcal. Adiabatický mikrokalorimetr je zařízením, které nám umožňuje studovat vlastnosti materiálů na rozhraní tuhá látka a kapalina a prostřednictvím modulu Solcal jsme schopni tyto vlastnosti popsat ještě o další rozpouštěcí reakce. My využíváme tento přístroj pro například lepší pochopení a optimalizaci procesu úpravy uhelných kalů, odvodňování těchto kalů, úpravy uhlí a flotaci uhlí. Druhým přístrojem, který máme k dispozici, je elektromembránová dialýzní jednotka ED Mini firmy Mega. Ta v současné době patří mezi nejvýznamnější světové producenty výrobků v oblasti membránové separace látek. Obecně membránové procesy v dnešní době představují velmi progresivní technologie pro separaci jak suspendovaných látek, tak vysoce zasolených roztoků. Nám jednotka ED Mini může pomoci při řešení celé řady problémů souvisejících s těžební nebo postěžební činností, zejména při čerpání důlních vod nebo vod z uranového hornictví právě pro separaci buď zasolených roztoků nebo suspendovaných látek. Třetím zařízením, které máme k dispozici, je ultrakláv firmy Milestone. Jedná se o vysokotlakovou mikrovlnnou rozkladnou jednotku, která prostřednictvím mikrovlnného záření je schopná připravit prostředí pro rozkladné reakce celé řady materiálů od anorganického původu, jako jsou půdy, horniny, odpadní materiály, stavební materiály, až po materiály organického původu, potraviny, tkáně nebo rostliny. Tento systém je schopen poskytnout také vysoké tlaky a vysoké teploty pro syntézu materiálu. My využíváme tu jednotku pro přípravu geopolymerních materiálů nebo nově keramických membránových modulů, které nalezají uplatnění při tlakových filtracích, zejména důlních vod, separaci suspendovaných látek z průmyslových vod nebo vod odpadních. Fyzikálně chemická laboratoř je kromě standardního laboratorního zařízení vybavena i 3 špičkovými přístrojovými systémy, které byly v rámci ICT pořízeny. Tato laboratoř má za cíl klasifikovat základní charakteristiky různých typů materiálů. Mezi tyto materiály patří minerály, nanomateriály, můžou tam patřit odpady, sorbenty, ale klidně i léčiva. Prvním z pořízených přístrojů je Autosorb IQ, který má za úkol analyzovat a definovat adsorpční vlastnosti, porové vlastnosti a také měrný povrch studovaných materiálů. Druhým ze systému je špičkový chemický reaktor Mettler Toledo, který umožňuje provádět jak anorganické, tak organické syntézy a zároveň i výrobu a přípravu některých chemických látek. Tento reaktor mimo jiné umožňuje kontinuální sledování klíčových parametrů reakcí, to znamená pH, teploty a dalších. A při použití PVM sondy umožňuje i pomocí kamery sledovat vlastní prostředí reaktoru. Třetím přístrojem, který byl v rámci ICT pořízený, je optický tenziometr, který řeší 3složkové fázové rozhraní s pomocí vysokorychlostní kamery v HD rozlišení. Výstupem optického tenziometru jsou informace o kontaktním úhlu mezi pevnou fází a kapalnou fází a umožňuje nám to získat informace o adsorpčních vlastnostech, o lyofilicitě, o hydrofobicitě, o adhezních a sorpčních vlastnostech a řadě dalších. Toto nám umožňuje kromě vývoje nových úpravnických metod také i využití v dalších oblastech, jako jsou třeba příprava a vývoj materiálů s vodoodpudivými vlastnostmi, mezi jinými vodoodpudivé látky, impregnované látky,
speciální nanostěrače pro automobily, speciální stavební hmoty a řada dalších. Laboratoř stimulace vrtů a ložisek uhlovodíku vznikla v rámci projektu Institutu čistých technologií. Měření, která se tady provádějí, jsou zaměřená na procesy, které probíhají v různých fázích těžby, popřípadě ukládání uhlovodíku do horninového prostředí. Přístroje slouží ke geofyzikálním měřením, či zejména parametry, jako je permeabilita, porozita vzorku horninového prostředí je tím rozhodujícím, co ovlivňuje další poměry při těžbě uhlovodíku a popřípadě jejich skladování v horninovém prostředí. Používáme přístroje, jsou originální konstrukce většinou, umožňující jak standardizované měřící postupy, tak i postupy měření, tak říkajíc na zakázku, to znamená podle představ zadavatele. Jedná se zejména o špičkové permametry a porozimetry, které umožňují měření třeba vícefázových tokových vlastností tekutin procházející porézním prostředím. Je zaměřeno na měření především geologických vzorků, ale jsme schopni měřit i některé charakteristiky technických materiálů. V laboratoři mikrobiologie se nám podařilo získat pro Institut čistých technologií dva významné bioreaktory, Inforce a Bioflow. Jsou to reaktory, které pracují každý trochu v jiném režimu. Ten první nám slouží pro kultivaci bakterií. Potom můžeme využít toho druhého reaktoru, který je skoro už poloprovozní jednotkou. Ten nám slouží k tomu, aby jsme mohli tyto bakterie třeba po nějakou dobu studovat, ale opravdu ve velkých objemech. To, co nám dneska umožňuje tady toto zařízení, je pochopení chování těchto bakterií v životním prostředí. Jak jsou aktivní, co na ně může působit, anebo co jim může uškodit tak, že budou postupně odumírat. Třetím zařízením je Biohazard Box. Je to zařízení, které umožňuje přípravu zárodečných kultur až po přímou kultivaci bakterií s využitím celého ansámblu různých podmínek až po využití třeba ultrafialového záření. To, co je zajímavé, je to, že jsme schopni připravit takové druhy, které budou potenciálně aplikovatelné na různé znečištění v životním prostředí, související s těžbou, s postěžebníma činnostma. Po případě jsme schopni také studovat bakterie, které souvisí s čištěním odpadních vod. To všechno v rámci těchto bioreaktorů a poloprovozních podmínek můžeme v relativně krátkém čase nastudovat. Výhoda naší laboratoře je, že je zaměřená na stavebnictví, je přímo ušitá na míru vlastně těm potřebám stavebních hmot a diagnostiky materiálu. Jsme samozřejmě zaměřeni na základní stavební materiály, ale také samozřejmě se můžeme pustit do hotových stavebních výrobků podle požadavku, to znamená od dřeva přes cementy, betony a další materiály, které naše stavebnictví potřebuje jakýmkoliv způsobem testovat. Jako jeden z velmi důležitých a frekventovaných přístrojů je klimatizační komora CTS, ve které jsme schopni simulovat změnu povětrnostních vlivů a vlastně nahradit tím degradační procesy. Jsme schopni měnit teplotu od -40 do +180 stupňů Celsia a samozřejmě vlhkost vzduchu od 0 do 100% a tím vlastně simulovat počasí. Dalším přístrojem naší laboratoře je rheometr na přesná měření rheologických vlastností materiálu. Rheologické vlastnosti si můžeme představit jako například pomalé tečení u asfaltu, kdy nám vlastně asfalt pod nějakým zatížením při určité teplotě nám teče a chová se vlastně jako kapalina. Rheometr využíváme například pro tvorbu kluzních spar nebo pro konstrukci kluzních spar staveb na poddolovaném území. Třetí přístroj je izotermální mikrokalorimetr
a ten slouží pro měření reakčních teplot. A poslední vysokoteplotní modul nám slouží k diferenciální termální analýze s termografimetrií. Je to přístroj, který pracuje až do 1,5 tisíce stupňů a je schopen sledovat úbytek hmoty při nárůstu teploty. V rámci evropského projektu ICT naše pracoviště získalo přístroj vysokotlakovou termickou analýzu a taky hmotnostní spektrometr, který umožňuje detekci látek v rozsahu molekulových hmotností od 1 do 300 gramů na mol. Termický analyzátor jsou v podstatě velmi citlivé váhy, které umožní detekovat změnu hmotnosti v řádech desetin mikrogramů a přitom podrobovat vzorek tepelnému namáhání v teplotách do 700 stupňů. Navíc oproti běžným přístrojům termické analýzy umožňuje to provádět v rozsahu tlaku od 50 paskalů do 5 megapaskalů. Dokážeme zde analyzovat celou škálu pevných materiálů, například paliva, polymerní materiály, katalyzátory, sorbenty a tak podobně. Takže široký rozsah procesních parametrů umožňuje využití tohoto systému v rozličných odvětvích na chemického průmyslu, katalýzy, průmyslu paliv, potravinářského průmyslu a tak podobně. Institutu čistých technologií se podařilo vybudovat na Hornicko-geologické fakultě Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava špičková pracoviště. Vznikly zde laboratoře, které se ve svém oboru rovnají těm nejlepším ve světě a v České republice prakticky nemají obdobu. Klíčovými potenciálními klienty jsou samozřejmě, jak už vyplývalo z celého názvu institutu, firmy zabývající se těžbou a zpracováním energetických surovin, tedy společnosti, které těží a užívají černé uhlí, hnědé uhlí, ropu, plyn a další. Samozřejmě to technické a personální zázemí laboratoři ICT umožňuje poskytnout a nabídnout služby daleko širší škále potenciálních klientů a zákazníků od společnosti zabývající se stavební činností na jedné straně až po třeba problematiku životního prostředí a ekologické projekty na straně druhé. Dnes a denně se můžeme přesvědčovat, jak naše společnost je citlivá k jakémukoliv zásahu, který se dotýká těžby a zpracování surovin. A to bylo naše motto, abychom naším centrem umožnili efektivní výzkum nových metod, které umožní právě ekologickou těžbu nerostných surovin v celé své šíři.